Předem upozorňujeme, že toto video není vhodné pro diváky mladšího věku. Ve videu se zjevují paranormální jevy a opravdu zvláštní věci. Nic podobného nezkoušejte, můžete mít v píči střeva anebo natrhnutý konečník. A teď si užijte video. Vineyard Brothers se vrací zpátky na scénu Vyčuráci smradlaví. Zdar lidi, vítáme vás tu u nového videa. Jsme tu zpátky my, Vineyard Brothers. Tady je Matthew, tady je Kristián. Zdary. A dneska tu máme pro vás prozkoumávačku, jo lidi. Jdeme prozkoumat les. Tady Matthew má tu, jak se to jmenuje? Ghost Cam. Ghost Vidíme Cam. všechny duchy lidi, všechno, co se tady myhne. Ano. Uslyšíte s náma. Jo, takže zapínej to, kámo. Jo, máte to teďka zapíná lidi. Bude to fakt jako po píči, jo. Je to crazy tady to video. A dej to na šířku, když tak jo, tu Ghost Cam. Takže, Mati to už natáčí. Jo. Takže, teďka vyrazíme do hlubin lesa. Řek to natoč, kámo, natáčíš to, jo. Jo, prostě to tady natáčí, tady vidíte. Ghost Cam stojí to třeba 200 000, jo, lidi. To ne, to víc. To víc. Ne, my jsme měli slevu. Nebo 200 000 dolarů. Tak my jsme tam dávali promokód Vineyard Brothers, použijte ho. Jo, máte to v popisku lidi, v Vineyard popisku. Brothers kód. Dej si Vineyard Brothers 13, kód, jo. Takže my jsme na 13 letý loky. Jo, přesně tak. Jdeme lidi. Jdeme. Hej, počkej, co to je? Kámo, to si děláš piču, vidíte to? Za tím stromem, ne? A jo, hej, co to je? Za tím stromem, kámo. To jsem nečekal, že už uvidíme ten něco. To si děláš srandu, se kámo. teďko vypne s Když tou to krvou? vidíš, To je šílený. kámo, to si děláš prdel, to se na nás směje. Směje se to na nás, děláš si piču. Pojďte. Píčo. Brácho, ty koňské čuráku. Kde jsi? To je zmrt. To není Viděl možný, jsi to, lidi. kámo, Metes? Máme to na kameře, doufám, že to uvidíte Jo. lidi. To bylo šílený. To Běžel jako, tak rychlostí světla, jak je to možné. to jako jo, ty píčo. Já jsem se fakt bál do píči. Já jsem zase posral, ale nevím. Ještě je pravda. Kam šel? Jako, my jsme to teďkom stříhli, ale on se nám ztratil ten, Mates. Ty si nám ztratil Mates lidi do píči. Jako to je šílený, jako fakt mi boží srdce, boží co hodně. Ty A vole. před 5 minutama tady byl, ale už tady není. Ducha mám rodilo do píči. Je to šílený, jako, ale Jako- musíme jít dál, musíme ho najít. Musíme jít dál a jdeme lidi. Musíme ho najít, našeho kámoše. Lidi, já mám potřebuji něco říct, ty vole. Já jsem normálně z toho udechaný, já fakt mám jako strach, ty vole. Už se docela stmívá a v tutom lese prý bylo zavražděno přes 10 000 lidí, chápete? Byly tu vykonávány rituály, chodili tu dinosauři. Počkej, vidíš to tam taky? Ej, počkej, to je on, ne, to je Mates. To si děláš, Hej, to je Mates, počkej, on tam není ale sám, on tam není sám. Hej, co to dělají? O můj bože, on ho jebe! Ty vole, on mu to tam dává, tak mu to tam dává. Kámo, v pohodě. Dává ti to hluboko? Ty vole. Potřebuji do nemocnice asi, kluci. Kámo, ale proč ses nechal ukecat? A mě roztrh střeva. Ty pičo, kámo. Kámo, to je v píči, víš co? To je v píči, hej brácho, dobrý, zavoláme sanitku nebo něco. Volejte, prosím. Hej lidi, my se omlouváme, ale my to musíme ukončit, jelikož tady Mates, ty vole, fakt dopadl špatně. My jsme to viděli na vlastní oči, lidi. Naštěstí Lidi. ještě žije. Fakt to neskoušejte, okamžitě jedeme teď do nemocnice. Jedeme teďka do nemocnice, takže se s váma loučíme a ozveme se vám v nemocnici, jo. Takže čau. Pane, sekundě, pane, poslouchejte mě, neumírejte, mě to sežilo z platu, neumírejte. Nemám ten nůž. Pane, musíte žít, tady musíte, nebudete umírat, já, protože byste žil, Pane, probudě se, v pohodě. Co to bylo? Buďte v pohodě, pane, buďte v pohodě. Můj pásek. Buďte v pohodě. Pane, Co to děláte? vy jste mi zachránil život, pane doktore. Uklidněte se, pane. Já jsem byl...
Roman, tady má tu táborku, já už to tady nedávám. Jsem tak šťastný, že Matěj je v pohodě, ty pičo. V českém znění spolupracovali Rudolf Hrušínský, Valerie Zavacká, Antonín Golf, Václav IV., Barák Saraš a další. Pro televizi Nova Adam Vojtěch.